Můžeme mnohem rychleji rozběhnout ekonomiku, mnohem, můžeme mnohem rychleji otevírat školy, zabráníme ztrátám v řádu stovek, stovek miliard. To jsou obrovské peníze, samozřejmě. Pro mladší lidi, jejich osobně. Samozřejmě, to očkování snižuje pravděpodobnost, že vypadnou z práce a že budou mít například dlouhodobé zdravotní problémy. Ale na co nesmíme zapomínat a na co naprostá většina lidí zapomíná, je to, že mé vlastní očkování zpomaluje šíření nákazy ve společnosti a tím vlastně pozitivním způsobem každý jeden člověk přispívá k boji s nákazou. V České republice jsme celý ten covidový rok výrazným způsobem podceňovali nebo nedoceňovali potenciální přínosy intenzivnějšího a efektivnějšího testování a trasování. A mám obavu, že to samé se děje i v současné době, kdy se logisticky připravuje, vlastně stále se připravuje intenzivní a rychlá vakcinace. Velice dobře víme, že ty Potenciální výnosy z efektivního, efektivnějšího testování, trasování a nyní i rychlejší vakcinace jsou neskonale, opravdu neskonale několika řádově vyšší ty přínosy než ty potenciální dodatečné náklady. Boj s COVIDem se hraje samozřejmě na té straně epidemiologické, vývoje vakcín, zdravotní, medicínské, ale zapomíná se, že ten boj je nutné vést i v oblasti společenských, logistických, manažerských záležitostí. To znamená věci kolem zákonů, věci kolem optimalizace, logistiky, testování, trasování a tak dále výzkumu samotného těch společenských efektů, dopadů na ekonomiku, dopadů na firmy, dopadů na jednotlivci, komu máme pomoct, právě v těchto oblastech Česká republika selhává úplně nejvíce. Například vakcinace je obrovský optimalizační problém, na který existuje spousta dobrých a špatných řešení. My se o ty optimalizační věci moc nezajímáme a proto v řadě případů ty věci končí špatně český stát, bez ohledu na to, která vláda tam vládne, je, má velice slabou administrativu. Musí už teď stavět systém, který bude schopný rutině, když to řeknu, s, s těmito nákazmi bojovat.